znáte. Budete jezdit v této oblasti od jednoho bodu k druhému a když do něčeho narazíte, vypadnete. Na získání co největšího počtu bodů máte jen několik málo minut. Stávající rekord už celý rok nikdo nepřekonal. Dělej, Simire, to dáme! Thank you.
máme tu nový rekord. Prošli jste testem, takže se vraťte do práce. Tak jo, uvidíme se příště. To budeme ještě lepší.